Já? Málem mě ho kousla prsty. Bernie. Bernie, hop. Bernie. Bernie. Bernie, hop. Bernie. Bernie, hop. Aňa, pojď sem vedle Berníčka. Hop, Bernie. Vedle Berní. Běž stranou, ať se vážná. Co pak ty? Počkej, ať se zvedne Kristy. Hop. Berní. Běž dál. Bernie. Hop, hop, hop. Berníčku. Hop, Bernie, hop, hop. Unesu jí. To bys dostávala piškotky. Hotová.